Čau lidi, tady je Berziger a vítejte u 6. dílu Let's Play Amnesia. Minule jsme skončili docela špatně, dostali jsme se za tyhle ty vrátka, kterýma už nemůžeme jít zpět, a v okamžiku, kdy vlezeme do vody, tak na nás zaútočí neviditelný přízrak. Takže my musíme nějakým způsobem doskákat tam na druhou stranu. Na druhou stranu ke dveřím, otevřít si je a proklouznout tam. Přesně to je ten syčák, na nás útočí. Hajzle! Ne, tak tam je ten syčák. Když jsem ho viděl poprvé, dost jsem se leknul. Ale teďkonc už víme, co od ní čekat. Takže jsme připravený. Hop! On na nás nemůže zaútočit, pokud stojíme... Ty hajzle, ty jsi mi odstrčil krabici. Pokud stojíme na nějakým pevným podkladě. Tak, a my si tady musíme, minule jsme udělali tu chybu, že sice jsme si otevřeli tamhle ty vrata, ale... Upsi daisy! Ale už jsme si tam nedali žádnou tuhletu krabici, snažili jsme se to proběhnout, což se ukázalo, že není úplně dobrý nápad. On si pán myslí, jak je strašně drsný, ale přitom je to hrozný loser. Já se tě nebojím. To jen tak jenom dělám, aby jsem na radost. Tyve, co mi do toho furt kopeš od těch beden? Taky vzteklej, ne? Potřebuješ psychiatra! Tam tu bednu časně nedostaneme, ale nevadí, mám jich tady dost. Tak, otevřeme si mříž. Mně se líbí, jak se to všechno ovládá. Třeba tohleto kolečko ovládám normálně tak, že prostě hejbu myší po směru proti směru hodinových ručiček. A takhle je v té hře udělané všechno. Tak, naházíme si tam bedničky. Hop. Ups. Ještě by to chtělo jednu. No nevadí. Ty vole. Jak jsi mě mohl dostat teďko, když jsem... nevadí. To nemyslíš vážně, ne. Tak jako kvůli tomu jsem tam pak neotvíral. Běž ven! Běž ven, já tě můžu zavřít. Co pak jsme to našli? Dutá jehla? Proč ne? K něčemu to asi bude. Ne! Ne! Je to zamčené obyčejným... What? My nemáme žádný klíč. Jo, takže tamhle jsme našli jehlu, kterou jsme otevřeli tyhle ty dveře. To je tak hluboká... hádanka. My se nevidíme naposled, kamaráde. My se nevidíme naposled. Něco obrovského se mu omotalo kolem nohy. Spadl a zmizel i s tou bestií pod vodou. Vynořil se nad hladinu. Pomoc! Plakal, když ho oceán znovu pohlcoval. Kdeže to vlastně jsme? Ve starých archivech znova? Já jsem úplně, jak jsem byl z toho zmatený, tak jsem ani nečet, kam to vlastně jdeme. Já jsem byl rád, že vůbec, že se vzdalujeme od tamtoho syčáka. Ale ne! Ne! Takže pravidlo číslo 1. Nepostávej, prostě běž! Ne! Běž!
nedostaneš, mě nedostaneš, hajzle! Tyvole, to je mrvák. Já ho za patama, já to cítím, že ho za patama. Zadní hala, zadní vrátka. Stejně tak, jak rychle zmizel, tak se i objevil vyplivnutý oceánem. Krásně nalakovaný trup lodi SS Hortensie se třpitil v konejšivém teplém žlutém světle. Otočil hlavu přes klidný oceán přímo na pobřeží Portugalska a pomyslel si, že to je další sen. Ty texty hrozně rychle mizej. Už to není voda. Tak do archivních tunelů už nejdem. Oh, thanks God. Jo, tohle jsme potřebovali. Jo. Ježiš, co je tohle? Lepší, kam se hrabe sex? Jo, teď si taky hrajeme na tamtoho přízraka. Šláp. Tak, co tady, jaký máme úkoly? Žádný úkol, OK. To není špatný. No tak, nezlobně. Tak. No, jsem docela rád, že nás ta hra taky nechá chvilku vydechnout, protože tohle to bylo fakt jako docela intense. Studovna. Nebyli jsme taky ve studovně už, nebo to byla vůbec nějaká velká knihovna? Pokud pro návštěvy. Dobře. Co máme tady? To jsou anonymní dveře. A za něma se nám skrývá vstup do skladu. A poslední možnost, kudy můžeme jít, máme tamhle úplně vzadu. Takže tam ještě v rychlosti proběhneme a zkontrolujeme, kam se dá jít tam tudy. An ascending room. Will it take us to the inner sanctum? It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before? Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama. Good. This ride might be a little longer, and in the other direction. Tady v překladu bylo v obou směrech, ale ve skutečnosti ta postava řekla v jiném směru. Jak může někdo tohoto přeložit špatně, tyjo. To mi hlava nebere. Takže tamhle byla strojovna a tady máme vstup, ale výtah. Já se skoro bojím ho použít. Nefunguje to, díky bohu. Jdeme do strojovny teda. Jdeme se podívat do strojovny a opravíme výtah. Je to zamčené. Takže jdeme třeba do studovny, ta je nejblíž. Je to jen další sen, pomyslel si a křičel z plných plic. Zajímavý, že je tam krátký text, kde to načítání trvá, že nevím, co ani říkat. A když tam je dlouhý text, tak ho zase nestihnu přečíst. Jo, já jsem říkal, že jsem tady už byl jednou. Nebo si to s něčím pletu? No, možná jo. Tak podíváme se do truhličky. Křesadlo, ty truhlách vždycky bývají docela užitečné věci.
A nedávno jsem nadával, že nemáme žádný petrolej ani křesadlo, tak petrolej už máme dost a křesadel máme celkem 11. Což je docela pokrok. Minule jsme jich měli snad 2, pokud si dobře pamatuju. A jako vím, že jsem z toho byl... trošku nervózní. Co to je? Aha, že by to byla tma. OK. OK, radši se rozsvítíme. Je tady vůbec něco zajímavého? Okno. Wow, židle. Ty si se mnou hraješ. Dopis. Dopis zadívající se... zabývá... zabí... Zabývající se s měkkým i, to jsem fakt ještě neviděl. Zabývající se odhalením oka. Mému nejvěrnějšímu příteli, Johanu Vejerovi. Když jsem toto léta procházel přes pruské lesy, stala se mi velmi pozoruhodná příhoda. Konečně jsem našel jedno z ok, které jsem hledal po dobu 20 let. Je to tak nevysvětlitelné, jak kdysi popsal Heliodromus konzulátu Hortus. Bylo to tak, jak říkal. Podzemní mitraický chrám korunovaný nad pozemským artefaktem. Oko bylo dost velké, aby se mi vešlo do dlaní, a povrch mělo hladký i drsný. Hrál všemi barvami. Nelze dostatečně popsat jeho krásu, bylo to nemožné. Vyumělkovaný paradox, zachycený uvnitř kamene. Byl jsem blízko vesnice zvané Altstadt, pátrajíc po zastaralé cestě, když jsem konečně našel jeskyni. Vešel jsem dovnitř a náhle jsem mohl pocítit skutečnost těchto záhadných artefaktů. Byly tak opravdové. Pochop, toto je můj největší objev za celý můj život, ale také s ním přišel neuvěřitelný strach. Jak jsem vstoupil do podzemní komnaty, cítil jsem, že jsem nebyl vítaný. Díky mojí zvědavosti jsem přemohl své instinkty a odnesl jsem si sebou ono oko. Vymotal jsem se z komnaty do lesa. Měl jsem pocit, že mě něco sleduje. Jak jsem se zdaloval, slyšel jsem slabý štěkot. Bestie, to je strážce oka, neúprostně mě stíhá. Namířil jsem si to do blízké rokle, kde jsem narazil na muže, co rybařili u jezera. Snažil jsem se je varovat, když jsem procházel, ale na neštěstí tam zůstali, když jsem pokračoval v úprku. Když jsem v ozvěně napříč údolím slyšel jejich pláč plný bolesti, cítil jsem hrozivý pocit úlevy. Myslel jsem totiž, že jsem byl ušetřen. Náhle mě pohltilo modré třpitivé světlo a barva lesa se mi absolutně smila před očima. Stále jsem utíkal skrz pusté údolí. Stromy zuhelnatěly a listy zpopelnatěly. Zem byla zakalena tmavou vodou. Když jsem procházel zatopenou zemí, vítr na mě směřoval žhavý světelkující popel. V dálce jsem slyšel prosebný jekot. Obklopila mě hrůza a bolest, spadl jsem na dech, lapajíc po dechu. Toto zajisté musí znít podivně, ale byl jsem odvlečen míle daleko přes Alpy do travnatých polí v Genoa. Od toho dne se stále bojím jeho návratu. Někdy ležím z hůru do noci a poslouchám kýlející naříkání z lesa. Už je to skoro 10 let od onoho dne a pořád nejsem schopný něco napsat o této události. Naposled, když jsme spolu mluvili, říkal jsi mi o tvém zájmu zkoumat blíže tato městická oka. Uvědomil jsem si, že se zasloužíš, abych ti řekl pravdu o mé návštěvě Altstadt. Tvůj přítel a učitel Heinrich Cornelius Agrippa. Tak jo, tak jsme si tady přečetli dopis. A zdá se, že to je asi všechno, co v této místnosti můžeme nalézt. Tak se podívej, to je pavučinka. No pozor, a po ní můžu i vyšplhat. To je pavučinka, pane jo. Je! What? Já si jenom ten petrolej. To jo, to bylo dobrý. Ale tam je křesadlo. Ale asi ho nemůžu. Potřeba bych to něčím rozbít. Zkusíme se vrátit pro židli. Nebo pro něco, cokoliv, co tady najdem. A zkusíme to okno rozbít, aby jsme se dostali do to křesadlo. Hop. Yeah. A
ještě nám to obnovilo duševní zdraví. Paráda. O, lala. Let's see what you have to offer. What a mess. I should have sharpened the saw, but I can sense it. It's definitely there. Creepy. Alexander bude pěkný uchyl. OK, socha bez hlavy a bez rukou. Hlavně, že je nahá. To je pro Alexandra nejdůležitější. Ty uchyle. Což ty, viď? Ty, perverzo. Ahoj. Bartovo oko. Takové upřímné. Dopis tady koukám nemůžeme asi vzít. Škoda. Takže jsme tady našli akorát křesadlo, pokud se nepletu. Jakože asi pletu. A stůl plný kostí. A výborně, takže soudím, že tady opravdu tím oknem musíme jít ven. Židle, ty běž někam jinam. Tak, jsme se dostali zase po něco dál. Máme tady zase nějaký artefakt. Když se dostanu na řadu já, neukázal jsem snad, jak umím vládnout. Má vytrvalost se projeví v dalších staletích. Tam, odkud jsem přišel, člověk nikdy nestrácel dech, ale před tebou se skláním. Udělal jsem toho pro tebe tolik a ničeho se mi nedostalo zpět. Agri, pověřil jsem ti, měl jsem to být já, kdo by se vší ctí prošel tou bránou. Jak bude na tohle šáhnem, tak se vždycky stane něco špatného. To už znám z Pedumbry. Na tyhle tý hře fakt nevěřím. Obecně tvůrcům těch her nevěřím. Dopis. Instrukce výtahu, výborně. Zdali, ježišmarja, další gramatická chyba. Zdali se výtah znovu zastaví, ujistěte se, že využíváte parního motoru založeného na tlaku dřív, než budete zasovat do mechanismu. Srovnejte páky tak, aby se správné množství tlaku dostal dovnitř komory. Měrky by měly být nahoře 8, dole 8. Ujistěte se, že tok je nastavený podle následujícího nákresu. Trojvrstva, odpařovací, blá. Čtyřfázová napájecí, teď vzdušný okruh. Jo, takže to je tyž pro vzdušný okruh. Trošku jsme si naplnili lucernu. A truhlička, křesadla, vynikající. Já jenom doufám, že teďkon se nebudeme muset vracet přes to okno zpátky. Protože to by mě asi úplně nenadchlo. Ale bohužel už se tak zdá. Takže našli jsme jednu tyč na opravu výtahu. Zbývá nám najít, a pamatuju si správně, že dvě tyče? Ty dřevodubce dneska. Tak rychle se vypadneme, protože tady se mi fakt nelíbí. Jdeme zpátky do zadní haly, zadníma vrátkama. Vrátil svůj šálek čaj na podnos, vzal do ruky kouli podobě jablka a přemýšlel nad podivnými událostmi. Takže to by byla studovna. Teď se podíváme do pokoje pro hosty, ale to až dalším let's play. Zatím čau lidi!